Hope TV uvádí cyklus filozoficko-teologických úvah Cliffa Goldsteina. Čekání na Godota. Ještě pořád? Dobrý den, zdraví vás Cliff Goldstein. Na začátku bych vás rád požádal, abyste si představili obrázek, který vám popíšu. Představte si prázdnou venkovskou cestu, večer, rozložitý starý strom bez listí a pod stromem stojí dvojice tuláků. Jmenují se Vladimír a Estragon a čekají tu ve tmě na tajemnou osobu, která slíbila, že přijde. A tento slib jim dává naději na vykoupení. Jak se ta tajemná osoba jmenuje? Estragon v knize říká, Godot se jmenuje? A Vladimír odpovídá, myslím. Touto poněkud patetickou scénou začíná dramatik Samuel Beckett jednu z nejznámějších divadelních her 20. století nazvanou Čekání na Godota. V této hře pokládá několik velice závažných otázek. Otázek po smyslu života, nad kterými se chci dnes trochu zamýšlet a uvidíme, k čemu se dopracujeme. Hra je v podstatě o tom, jak tito dva tuláci bezdomova stojí u cesty a čekají na záhadného muže jménem Godot, který slíbil, že přijde. Pořád o tom mluví, že slíbil, že přijde. Je jim řečeno, že přijde a vyřeší všechny jejich problémy a přinese jim záchranu a vykoupení. A zatímco tam tak postávají u cesty, přejde jim před očima celé lidské utrpení a bída. Ti dva jsou v podstatě znudění, ne snad tou bolestí, kterou vidí, ale zbytečností toho všeho. V jednom bodě hry se musí rozhodnout vykonat dobrý skutek. Vidí, jak jistý slepý muž upadl, a tak Vladimír říká, pak se nám nabídne po vyražení a co my uděláme? Jde se na věc. Za chvíli se všecko rozplyne a budeme nanovo sami, sami uprostřed samoty. Takže chtějí pomoci slepci, který upadl. Ale když se mu pokusí pomoci, upadnou také a nemohou vstát. A krom toho, na tom stejně nezáleží, protože za okamžik budeme všichni pryč. A to všechno bude k ničemu. Navzdory dalším slibům, že Godot přijde a přinese jim záchranu, se propadají do deprese, ztrácejí odvahu a tak se rozhodnou, že se oběsí. Vezmou provaz a chtějí se oběsit. Vlastně jeden z nich si sundá opasek, provaz, kterým má přepásané kalhoty, se slovy, že se na něm oběsí. Kalhoty mu spadnou a když se chtějí na provaze oběsit, stejně se jim to nepodaří. A tak si řeknou, no když se nemůžeme oběsit dneska, zkusíme to třeba zase zítra. V jedné chvíli říká Vladimír, zítra se oběsíme. A pak dodá, leda, že by přišel Godot. A když přijde? A odpověď, budeme spaseni. A o to tu právě jde. O tu zbytečnost a bezvýznamnost života. Mají ale naději v té tajuplné postavě, která má přijít. V tomto příběhu však Godot nikdy nedorazí, což samozřejmě v důsledku znamená, že nepřijde ani jejich záchrana. A to je jádro příběhu, že vlastně nikdy zachráněni být neměli. A proto od chvíle, kdy byla tato hra poprvé uvedena v Paříži, končí drama Samuela Becketta Čekání na Godota dvěma zakrnělými dušemi. Ty žijí existenci, z níž nemohou uniknout. Sice tuto existenci nenávidí, ale nemohou z ní nikudy ven. A ani by se o to neměli pokoušet. Vlastně si nejsou jisti, jestli by se o to měli pokoušet, protože pořád žili se slibem, že tento Godot jednou přijde a zachrání je. Na tom, že Godot nikdy nepřijde, vlastně skoro nezáleží. To, na čem záleží, je slib a naděje, kterou mají, že přijde. Slova Becketovy nejslavnější hry se stala pravděpodobně nejbezcitnější a nejkrutější protikřesťanskou polemikou od dob Voltaira, který psal v 18. století. Jen těžko si umím představit jakéhokoliv skutečného křesťana, který věří v Ježíšův druhý příchod, který by neviděl, jak je více či méně karikován v postavách těchto dvou ubožáků a v jejich pokusech najít rovnováhu mezi svými pochybnostmi o absurditě lidského utrpení a touto nadějí na příchod Godota. Tedy milujícího Boha, který slíbil, že to vše ukončí, že skoncuje se vší bolestí a utrpením a přesto k tomu nikdy nedojde.
A když se nad tím zamyslíme, něco na tom je. Myslím, že to byl apoštol Petr, který v jednom ze svých listů v Bibli píše o posledních dnech, že se objeví posměvači a budou říkat, že čekáme na tento slib a přitom je stále vše při starém, i když kdo ví. Chci říct, apoštole Petře, podle tvého současníka Jana, Ježíš slíbil, že přijde brzy a nebylo to náhodou před nějakými 19 lety? A i po tolika stoletích to všechno pořád tak nějak pokračuje pořád stejně. Takže máme-li být fér, zdálo by se, že posměvači mají v něčem pravdu. Petr a Jan si nejspíš nepředstavovali, že by to trvalo až do roku 1953. Beckett si to představovat nemusel, on to zažil. Takže vidíte, to je přesně to, co tu dělá. V podstatě se posmívá celému křesťanskému světonázoru zaslíbení druhého příchodu. A kde ho máte? Beckett se však svou hrou nevysmíval jen křesťanskému pohledu na svět, ale vysmíval se zároveň i sekulárnímu světonázoru. Vysmíval se samotné myšlence snažit se žít bez naděje. Myšlence snažit se žít bez zaslíbení něčeho, co je mimo tuto zemi a podmíněnost jejich darů. Protože, a teď se nad tím zamysleme, zešli jsme ze země. A dříve nebo později se do země zase vrátíme. Takže co je horší? A myslím, že právě tuto otázku Beckett ve své hře Čekání na Godota klade. Je horší žít s falešnou nadějí, protože podle něj je křesťanství falešná naděje? Nebo žít zcela bez naděje? A jak jsem říkal, ať už je vůči křesťanství jakkoliv nelaskavý, je v Čekání na Godota ještě příkřejší k sekularismu. Beckett položil otázku, která podle mého názoru nahlodává každý klidný okamžik postkřesťanského světa. A ta zní, jak lze žít život, který nemá smysl? Jak se žije život, který nakonec nemá žádný význam? Podle mého se žije dost pošetile, jak to vidíme na žalostných postavách této hry. Zamysleme se nad svým životem. Pokud nemáte ponětí, jaký je účel vaší existence, pokud máte jen matoucí hypotézy o tom, jak jste se sem vůbec dostali, pokud vám nezbývá, než jen velmi obrysově spekulovat o tom, co přináší smrt, dožijete se možná 50, 60, 80 let a pak bum. A budete hodně dlouho mrtví. Pokud o tom spekulujete, pokud o tom vlastně vůbec nic nevíte, pak je div, že lidé vůbec žijí tak dobře, jak žijí. Čekání na Godota podle mého rozděluje realitu na dvě oblasti. Už jsme o tom mluvili dříve a rád bych se k tomu vrátil. Jedna oblast je typický, mechanistický, ateistický, sekulární, vědecký pohled na svět, kde každá pravda je v podstatě zredukována na matematické rovnice. Všechno je matematika, všechno je fyzika, všechno je věda, všechno jsou vzorce a nic jiného nejsme. Jsou to chemické prvky, atomy v prázdnotě, jak tomu říkali staří Řekové. Druhý pohled, kterému se tato kniha také vysmívá, je myšlenka, že existuje nějaký přesah. Že tu existuje něco většího než to, co vidíme, cítíme, co můžeme ochutnat a čeho se dotýkáme. A že tu skutečně existuje stvořitel, který nám nabízí něco víc, než co nám může nabídnout jen tento svět. Podle prvního pohledu je člověk prostředkem. Je účelem. Je tím, v němž všechno kulminuje a vrcholí. A to je vše. Jsme počátkem, středem i koncem. Až tu nebudeme, bude to všechno pryč a to je vše. Když umřete, je se vším konec. Váš příběh skončil. Skončeno, hotovo. To je ten první pohled. Podle druhého je skutečným vrcholem všeho Bůh. Podle prvního je lidstvo subjektem pravdy. Podle druhého je objektem. A mezi tím je propastní rozdíl. Co tato hra podle mého názoru nakonec předkládá, i když to dělá ve velmi negativním světle a s celou řadou věcí nesouhlasím, jsou v podstatě dvě možnosti. Pokud ateisté, sekularisté a věda v podobě, v jaké je dnes praktikována, mají pravdu, pak na tom, čemu věříme a co děláme, z dlouhodobého hlediska ve skutečnosti nezáleží. Všichni skončíme stejně, bez ohledu na to, čemu věříme. Všichni skončíme v zemi, mrtví, na věky pryč, ať už jsme věřili čemukoliv. A to je vše. Pokud je pravda to druhé, a tedy existuje Bůh, existuje přesah,
Existuje věčnost, kterou lze získat nebo ztratit. Pak se vše najednou stává o něco naléhavějším, o něco důležitějším. Jedno nebo druhé. Žádné neutrální území tu není. Na konci tu prostě buď je nějaký Bůh, který nám nabízí něco mimo tento svět, nebo není. Toto je vše a tečka. Konec. Jste mrtví a tím to končí. Před několika dny došlo ve 3 ráno před naším domem k autonehodě. Vyšel jsem ven a byl jsem jeden z prvních, kteří tam byli dříve než policie. Nějaký mladý kluk ve velké rychlosti narazil do několika stromů a auto se na něj převrátilo. Neměl zapnutý pás, takže části těla proletěl před ním sklem a potom se na něj auto převrátilo. Takže jsem tam přišel, svítil si baterkou, dívám se a vidím auto ležet na boku. A pak vidím, že tam něco trčí. A říkám si, to nemůže být to, co myslím. Podívám se a byla tam vidět jen zakrvácená hlava a auto mu leželo na krku. S policistou jsme přišli k autu a ze všech sil jsme tlačili, abychom auto dostali pryč z řidičova krku. Řidič stejně nakonec zemřel. Když jsem se na toho muže díval, na to zakrvácené tělo, říkal jsem si, tohle je vše, co existuje? Tento svět a konec? Opravdu pak už nic víc nemáme? A říkal jsem si, pokud není žádný Bůh a žádná věčnost, pokud toto je vše, pak nás všechny dělí jediná bouračka od kroku do zapomnění. O to bylo palčivější. A právě toto podle mého Beckett dělá s těmi svými 5 nezáviděni hodnými postavami na pustém jevišti. Myslím, že Beckett prostě zdramatizoval nejnaléhavější dilema západu. V uvozovkách Bůh je mrtvý a co teď bude s námi, stvořenými k jeho obrazu? Podle Becketta jsou ponecháni v těžkých okovech. Na jedné straně Kristus dosud nepřišel a na druhé straně beznaděj z toho, že nepřišel. Mezi těmito 2 osudy je lidstvo sevřeno v poutech, ze kterých není úniku. Jak by mohlo být úniku, když ten samotný uzel je tvořen celou realitou, je spleten ze všech dostupných možností? A je to prostě samotný život tady? Pokud nemáme žádnou naději, pak nemáme nic. Nedá se nic dělat, říká jedna z postav ve hře. Říká, nedá se nic dělat, protože nemají, co by dělali, protože se prostě nic dělat nedá. Ne ve vesmíru bez Boha, kde náš důsledný a neoblomný nepřítel nepřijímá kapitulaci a nedělá kompromisy. Smrt je nepřítel, před kterým nemůžeme nikam uniknout, protože je součástí nás samotných. V naturalistickém jednovrstvém vesmíru, co je život a co je smrt, než různé směsi stejného odvaru. Nakonec, pokud má ateistický pohled na svět pravdu, pak jsou živí jen dospívající verzí mrtvých. A ani toto není nic nového. Od presokratovského filozofa Protagora, který řekl, pokud jde o bohy, nemám žádné prostředky, jak zjistit, zda existují, přes moderní a priorní materialismus, tento celý naturalistický pohled na svět nám neponechává vůbec nic. Z celých tisíciletí lidských dějin je to teprve posledních pár století, kdy tento naturalistický světonázor tak nějak převážil. Po staletí si lidé podřezávali navzájem krky, protože se nemohli shodnout na tom, co s nimi Bůh udělá poté, co budou podřezaní. Dnes existuje jakési základní přesvědčení, že tu není žádný Bůh, aby s námi udělal cokoliv, až budeme mít podřezaná hrdla. Nikdy dříve tu nebylo takto rozšířené přesvědčení, které zcela vytlačilo stvořitele mimo existenci. Lidé dříve vždycky věřili, že existuje nějaký stvořitel, ať tak nebo onak. Dnes však žijeme v době, kdy toto bylo naprosto vytlačeno a můžeme to zcela jasně vidět v našem vzdělávacím systému. My jsme tuto myšlenku prostě zdědili, protože už jsme si na ní tak zvykli, že jsme zapomněli, jak je radikální. Proč se obtěžovat spisy mrtvých, když máme scientismus živých? Co nás asi mohou naučit Jeremiáš, Izajáš nebo Pavel v éře Newtona a Einsteina? K čemu nám to všechno je? Kdo potřebuje, aby se Hospodin vznášel nad propastnou tůní, když je tu Darwinův beagle? Sekulární světonázor prostě na západě z velké části převážil. Před řadou let jsme tu měli teorii relativity Alberta Einsteina. To si prostě někdo namíří dalekohled na oblohu a dokáže speciální teorii relativity. Tu můžete dokázat podstatně snadněji než druhý Ježíšův příchod. Ten stejným způsobem dokázat nemohu.
Abych věřil, že Ježíš jednou přijde zpátky, potřebuji víru. K tomu, abych věřil, že proti každé akci vždy působí stejná reakce, víru nepotřebuji. Takže, jak jsem říkal, vědecký pohled na svět z velké míry převážil a přitom je ve svém důsledku tak nedostatečný. Opravdu věříte, že jsme všichni jenom atomy v prázdnotě? Četli jste někdy Tennysonovu báseň Enoch Arden o muži, který ztroskotal na lodi a potom se vrátil? Četli jste někdy poezii Josefa Brodského? Myslím, že vstupují do dimenze, na kterou jsou věda a materialismus příliš hrubé, nemotorné a neotesané. Do dimenze, na kterou je rozum příliš tvrdý a neohebný, než aby do ní mohl proniknout. Chcete snad vysvětlit vášnivost Shakespeareova krále Líra nějakým algoritmem? A jaký matematický vzorec vysvětluje zpěv ptáků za vaším oknem? Jak chcete analyzovat Van Gogův obraz s vránami a pšeničným polem, který vytvořil krátce před svou smrtí? Můžete na to snad použít nějaké vzorce? Ať už je vědecký světonázor jakkoliv silný, něco mu chybí. Myslím, že to byl Newton, kdo před několika staletími řekl, věnovat se astrologii znamená číst boží myšlenky. A o pár století později myslím, že Stephen Hawking, který sedí na téže židli, říká v podstatě toto. Lidská rasa je jen chemický odpad na povrchu Země. Tímto přesvědčením bylo cosi velice zredukováno. Vytlačili jsme nadpozemský přesah a jsme jen atomy, prázdnota a chemické prvky. Opravdu si myslíte, že nic jiného nejste? Myslíte, že vaši lásku, vášeň, emoce, to vše lze vysvětlit pouhou chemií? Nedávno jsem četl dílo jistého vědce, filozofa a vědeckého historika Michaela Polanyiho. Myslím, že už nežije. Byl to chemik s titulem PhD. Je velice zajímavé, že ve své knize říká, že základní pojetí vědy je naprosto nesmyslné, protože se pokouší zredukovat veškerou realitu pouze na mechanické věci, čísla, vzorce a tak dále. A říká, že je to směšné, protože něco takového se životem udělat nedá. Všechno se takto zredukovat nedá. A říká to velice důrazně. A přitom právě s tímto jsme vychováváni. A nejen, že bylo odstraněno vše duchovní, ale celý pojem reality se najednou natolik zúžil, že veškeré aspekty lidské existence, jakýkoliv přesah a vše, co dříve životu dominovalo, je najednou pryč. A vše je směstnáno do těchto úzkých vědeckých mantinelů. Vše je jen věda, logika, rozum a všechno se to dá vysvětlit různými vzorci. Etika, láska, nenávist, naděje. To je něco víc než jen chemické látky. Můžete si vzít periodickou tabulku prvku a můžete všechny prvky míchat dohromady, jak vás napadne. Je mi jedno, jak to uděláte. Můžete míchat, jak chcete, ale ať to namícháte jakkoliv pečlivě, přesto tím nedokážete vysvětlit hrdinství, nedokážete vysvětlit vášeň a podobně. A myslet si, že to někdo dokáže, je skoro jako srovnávat Pavarottiho provedení lazebníka sevilského s říháním. Svět, který omezuje sám sebe a svůj pohled pouze na racionalismus, materialismus a na vědecký ateismus, přichází o tolik věcí, které jsou mimo tyto limity, což je velká část našeho já. Toho, kým jsme, v co doufáme, po čem toužíme, co si představujeme. A to všechno chcete limitovat na chemické látky? Na atomy v prázdnotě, věci, o kterých sníme, kterým se smějeme nebo nad kterými pláčeme, to všechno je jen chemie? Co pak si chemický odpad představuje jiné světy? Představuje si věčnost? Napíše Hamleta? Pláče nad bolestí druhých? Touží po nesmrtelnosti? Nebo snad hledá dobro? Touží někoho milovat? Ale přesně toto nám vědecký světonázor tvrdí. Na toto nás všechny redukuje. A to já prostě neberu. Že jsou součástí toho všeho chemické prvky a tak podobně? Samozřejmě, to nikdo nepopírá. Člověk spolkne pilulku a najednou má úplně jinou náladu. Kdo by to popíral? Že jsou součástí? Samozřejmě. Ale že by byli vším? Nikdy. To nikdy nemohu akceptovat a nechápu, že by to někdo skutečně akceptoval. Podle mého byste jedině museli obelhat sami sebe. A zamysleme se ještě nad něčím. Pokud by vědecký pohled na svět byl pravdivý,
Pokud by to všechno byla pravda, pokud jsou všechny atomy v prázdnotě, pak jak bychom mohli tvrdit, že jsou lidé za cokoliv morálně zodpovědní? Jen o tom uvažujte. Pokud nás ovládají pouze fyzikální zákony, potom jsme jako vítr nebo jako spalování. Jakákoliv společnost postavená na ryzím materialismu, pokud bychom skutečně věřili čistě materialistickému pohledu vědy, pak jak mohou lidé zatýkat ty, kdo zneužívají děti, vrahy, zloděje a tak dále? Vždyť jsou to jenom stroje a nemohou za to, co dělají. V tom případě se nijak nelišíme od věcí. Kdo by připisoval morální vinu nějakému zařízení? Bylo by to jako postavit samopal Uzi před soud za vraždu. Žádná společnost, dokonce ani ty, ve kterých žijeme, které jsou přelakovány scientismem a tím vším, nedovoluje lidem uniknout před morální vinou, kromě případů nepříčetnosti. Kdyby tedy vědecký materialismus měl pravdu, museli bychom být všichni šílenci. Každá kultura a každá společnost vyžaduje, aby se lidé zodpovídali ze svých činů, ale v ryze materialistickém pohledu na svět to nedává smysl. Je to očividné, že to, co nás motivuje, je něco víc, než to, co vidíme na první pohled. Motivuje nás něco víc. Je v nás něco víc, než co lze rozložit na chemické prvky. Dokonce i když nevíme, co to je a jak to funguje, jen víme, že to v nás je. Je to skutečné a bez toho bychom nebyli naživu, nebyli bychom svobodní, nebyli bychom lidmi. Jak bychom vůbec mohli takto uvažovat? Jak bychom vůbec mohli přemýšlet o nadpozemských věcech, pokud by v nás nebylo něco většího než příroda, něco většího než souhrn chemických prvků? Pokud by naše mysl nebyla něčím víc než tou rozměklou hroudou pulzující hmoty, kterou máme v hlavě? Mohou důsledky být větší než příčina? Mohou snad samotné chemické látky, jakkoliv komplikované sami o sobě, myslet, milovat nebo mít strach? Opravdu věříte, že to je vše, co se děje? Samozřejmě, že je možné nahlédnout do vašeho mozku a zjistit, že když máte strach, tak produkujete serotonin nebo něco jiného. Ale dělají to vše opravdu samotné chemické sloučeniny, jakkoliv komplikované? Četli jste někdy Madame Bovaryovou od Flauberta? Nebo Vyznání svatého Augustína? Nejsou snad skutečně něčím jiným než výsledkem chemických reakcí probíhajících v jejich mozku? Nepochybuji o tom, že pokud by jim během psaní těchto knih připojil do mozku dráty a mohli je zkoumat, našli by tam o něco více jedné chemické látky nebo jiné. To nijak nespochybňuji. O tom už dnes nikdo se zdravým rozumem nepochybuje. Ale je to opravdu všechno? Chcete se na to omezit? Není snad představivost něco víc než jen kvanta nervových mediátorů přeskakujících synaptické štěrbiny? Vylučuje snad náš mozek myšlenky stejně jako játra vylučují žluč? Jak bychom to jinak mohli chápat? Nakonec navzdory všemu, co nám tvrdí věda, všemu, co nás učili ve škole, všemu, co se nás snaží zredukovat na chemické látky, zredukovat nás na čistě fyzikální procesy, tedy pokud není žádný Bůh, máme jen velký třesk a to všechno ostatní, pak co jiného jsme? Můžete vzít bláto a dělat s ním, co budete chtít. Můžete kopat a dělat, co vás napadne, ale bláto nakonec nikdy samo o sobě nevytvoří lidskou myšlenku, lidskou vášeň nebo lidskou představivost. A mohou přicházet všechny možné převratné vědecké objevy. Mohou ještě lépe zmapovat lidský mozek, mohou ještě podrobněji rozebrat atom. To všechno mohou udělat. A jen ať to dělají, s tím naprosto souhlasím. Ale nikdy, nikdy neuvěřím, že můžeme být všichni zredukováni jen a pouze na toto. Jeden z mých oblíbených autorů a filozofů, už jsem ho tady citoval, je Bertrand Russell. Zarytý ateistický apologeta, ale skutečně excelentní myslitel. Nepřestává mě udivovat, jak inteligentní člověk to je. Já s ním sice nesouhlasím, ale Russell v jednom rozhovoru řekl, co nám nedokáže říct věda, to lidstvo nemůže vědět. To je troufalé, ale takový je Russell. Co nám nedokáže říct věda, to lidstvo nemůže vědět. Opravdu? Já nevím, že bychom tedy nemohli znát lásku, protože jak nám může věda skutečně vysvětlit lásku?
Že jsou to jenom nějaké neurohormonální pochody? Jak můžeme znát nenávist? Jak můžeme znát slitování? Jak můžeme znát dobro či zlo, štěstí, umění, nadpozemské věci nebo víru? Tedy v čem se tyto věci liší od různých druhů nevolnosti, vysokého cholesterolu nebo mozolů? Ale protože skutečně známe něco, co tyto věci přesahuje, známe něco většího než tyto věci. Protože známe víc, tak to neakceptuji. Neakceptuji to, ať se nám to věda snaží tvrdit, jak chce. Zdá se, že lidský rozum se stal svrchovaným vládcem západního světa. Jak ale vysvětlíme rozum? Rozum můžeme vysvětlit pouze jiným rozumem. Jinými slovy, vysvětlíme ho dalším rozumem a tak dále a pořád dál. Nakonec nikdy nedojdete ke konečnému vysvětlení. Někde skončit musíte. A to mi připomíná něco, co píše vědec Timothy Ferris v jedné ze svých knih. Moc se mi to líbí a rád bych to na závěr přečetl. Timothy Ferris říká, a je to důležité, protože to vyjadřuje to, co se tady snažím říct. Cituji z jeho knihy Coming of Age in the Milky Way. Stručně řečeno, neexistuje a nikdy nebude existovat úplný a vyčerpávající vědecký popis vesmíru, který by mohl být prokázán jako platný. Není to zajímavé? Nikdy nebude existovat úplný pohled? Úplný vědecký pohled? Co to tedy znamená? Znamená to, že to nakonec zase bude jen otázkou víry? Je možné, že hranice vědy vyžadují víru? Ale není víra něčím, co patří do jiné doby, do dob předvědeckých, do dob mýtů? Možná ano, ale pokud nemůžete dát konečnou vědeckou odpověď, pak tomu můžete jen věřit. Jaký paradox. Tentýž systém, který verbálně víru popírá, věda, víra není nic pro vědu, a přitom nás v konečném důsledku vyzývá, abychom něčemu věřili, něčemu, co jiným způsobem poznat nemůžeme. České znění připravili Jan Wagner, Eva Watson-Jones, Čaba Čák, Vít Reiter a Vítězslav Randýsek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO ve spolupráci s občanským sdružením Hope Media v roce 2011.